Martine, pro tebe je to golová premiéra hnedka dvakrát. Jak hodnotíš utkání proti Ostravě? Tak já si myslím, že nám hodně pomohl ten týmový výkon a plnili jsme to, co jsme si řekli, a konečně tam padlo. No. Jsme to všichni rádi a doufám, že v tom budeme pokračovat. Myslím si, že v dnešním utkání bylo klíčový porazit Ostravu, bylo to velmi vyrovnané, vy jste vždycky vedli, ale Ostrava dokázala vyrovnat. Co si myslíš, že v té třetině byl ten rozhodující moment, díky tomu, kterýmu Ústí vyhrálo? Myslím, že jsme pořád drželi to, co jsme si řekli, jako by jsme nepolevili v ničem a hráli jsme furt tu svoji hru. A konečně jsme se tlačili do zakončení, jak nám to Mára říká, a padalo to tam, takže díky tomu jsme vyhráli. Co by si zkázal fanouškům? Dneska byla zase na Slunetě úžasná atmosféra, 344 diváků. Myslím, že jsou úžasní, nejlepší v lize a doufám, že zase přijdou někde jindy na nás podpořit. Díky. A díky. Tak ještě jednou, dneska to nevyšlo proti Ústí, prohráváte 3-5, jak hodnotíš utkání? Říkám, bylo to velice těžké, čekali jsme to, po zápase s Tatranem jsme se nechali uchlacholit, jednoznačné, první třetina, tahali jsme nohy, nešlo nám to, nechcelo se nám běhat, nevím, ale Ústí bojovalo, šlo to vidět, že chcou, a srdíčko bohužel u nás nešlo vidět. Myslíš, že rozhodlo i to, že jste museli včera hrát na Tatranu a dneska jste museli do Ústí na večerní utkání? To cestování samozřejmě není příjemné, nicméně na to bych se nevymlouval. To jako síly si myslím, že jsme nějaký měli na to, aby jsme nějaký bod uhráli, ale bohužel. Děkuju. Všechno? Dobré.